Ano, je mi ctí být s vámi. A chtěl bych na začátku vyjádřit vděčnost za pozvání vedení divize a místnímu vedení Lotyšska a vedení GYC, které do toho vložilo tolik práce. A znovu, je mi ctí vás všechny vidět, ačkoliv na vás všechny opravdu nevidím, ale vy na mě ano. Dobře, jsem rád, že jsem tady, nejsem rád, že tu není moje žena. Když začínáme, pokud vám to nevadí, skloňme znovu hlavy ke slovu modlitby. Otče na nebesích, pokoře přicházíme do tvé přítomnosti a prosíme, abys svým duchem promlouval, dotýkal se, abychom se proměnili. A aby to vše bylo ke tvé slávě a pro tvé království. Ve vzácném jménu Ježíše prosíme. Amen. Je dobré nechat se pokřtít? Ano, dnes jste nejedli. Ano. Je dobré být pokřtěn? Amen, haleluja. Pokud jste ještě nebyli pokřtěni, měli byste. Je dobré chodit do sboru. Je? Ano? Nerozumím sboru na Zoomu. Jak můžeš někoho obejmout na Zoomu? Víte? Žádné společné cítění. Společná radost, společný pláč, vzájemná podpora. Ale je dobré jít do sboru, že? Je dobré zachovávat sobotu? Úžasné, krásné. Je dobré dávat desátky. Amen. Všichni řekněte ano. Je dobré zapojit se do misie. Ano, rozhodně. Spasí vás to? Vše zmíněné, spasí vás to? Ne, ups, tak to máme problém. Co máme tedy dělat pro to, abychom byli spaseni? Vztah s Ježíšem Kristem. Víte, bohatý mládenec přišel za Ježíšem a říká, co mám dělat, abych zdědil? To je špatná otázka na začátek. Nemusíš nic dělat, aby se zdědil. Chceš, abys patřil k dědictví. Chápete? Co mám dělat, abych dědil? Neděláš něco, aby zdědil. Jsi něčí dítě a protože patříš do té rodiny, dějíš jen proto, že jsi synem majitele. Takže nechápe spravedlnost. Ale stejně se ptá Ježíši, co mám udělat, abych zdědil věčný život. A Ježíš se stupuje na jeho úroveň a začíná s věcmi, které známe. A říká, dodržuješ přikázání, ano, zachováváš sobotu, ano. Mimochodem, líní lidé dodržují každý den. Zachovávat sobotu není nic těžkého. To, že nechodíte do práce, neznamená, že jste svatí. Měl byste dodržovat sobotu, ale sobota je víc než jen nechodit do práce. Rozumíte? Zachováváš sobotu, ano. Jíš tofu, říká ano. Takže jíš zdravě, ano. Máš zdravé tělo, ano. Zdravá mysl, ano. Znáš stav mrtvých, ano. Neznal stav živých, ale znal stav mrtvých. Znáš stav mrtvých, ano. Nádhera, úžasné. Tohle bys měl dělat. Ale jsou tu ještě další věci. A Ježíš říká, prodej 50%, co Ježíš řekl? 99%, kolik? Kolik znamená všechno? Ježíš řekl, prodej všechno, co máš. A já jsem se podíval do řečtiny, přeložil jsem slovo všechno. Víte, jak se překládá? Všechno. Takže Ježíš řekl, prodej všechno. Kolik je to vše? Kolik je vše? Vidíte, když se na chvíli zastavíte a zamyslíte, je mnohem snazší dodržovat sobotu, než prodat všechno. Rozumíte? Je mnohem snazší jíst zdravě. Vlastně moc mi chutnalo. Nemám pravdu? Je mnohem snazší jíst, než všechno prodat. Je mnohem snazší znát učení církve a o učení církve se hádat, než všechno prodat. Ale Ježíš tě vyzývá ještě o krok dál. Říká, prodej všechno a pak mě následuj. Kolik z vás je povoláno prodat všechno? Je to pastor, starší sboru a předseda sdružení? Kdo je povolán prodat všechno? A teď jste sticha. Až dosud jste reagovali. Kolik lidí je povoláno prodat vše? Všichni. Pozorně poslouchejte. Podle toho, kolik prodáte, podle toho,
ve vás může Bůh působit. Co neprodáš, nevzdáš se, to Bůh nemá pod kontrolou. To máte pod kontrolou vy. A pokud to kontrolujete vy, hádejte, kdo to kontroluje. Satan. Říkáte, ne, ne, to já, to není Satan. Halo, Ježíš říká, kdo není se mnou, je proti mně. Neexistuje žádná střední cesta. Pokud vás neovládá Ježíš, ovládá vás Satan. Cokoliv neprodáš, to uctíváš. Ne, ne, já uctívám Ježíše. Ne, ty uctíváš šelmu. Protože chodí do sboru a říkají, o, jak miluji Ježíše. To může zpívat kdokoliv. I Satan. Víte, že má dobrý hlas. Nestačí miluji Ježíše. Musíš prodat všechno. Cokoliv nejsi ochoten prodat, to je to, co miluješ víc než Ježíše. Je to tvůj Bůh, protože kde je váš poklad, tam je vaše srdce. Cokoliv, co nechceš prodat, bude dusit tvůj vztah s Ježíšem. Cokoliv neprodáš, má přednost před Ježíšem. Cokoliv, čeho se nevzdáš, ti brání ve vztahu s Ježíšem. To je tvůj Bůh. Ve zjevení je, že všichni, kdo přibývají, všichni, kolik? Všichni, kdo přebývají na zemi, se budou klánět čelmě. Kolik? Opravdu? Já ne. Všichni, kdo přebývají. Slovo přebývat lze přeložit třemi způsoby. Žít v, myslet na, soustředit se na. Nezabývejte se špatnými myšlenkami. Víte, co to znamená? Být v, myslet na. Kdo se soustředí na zemi, na pozemské věci, může si myslet, že uctívá Boha, ale na co se soustředíte, to uctíváte. Uctívají šelmu. Cokoliv, co neprodáš, ti říká, co uctíváš. A tak prodejte všechno a následujte mě. Kolik jste ochotni prodat? Vzpomínám si, byl jsem dostkrát na Kubě, dostkrát na misijních cestách a jednou jsem mluvil s některými svými bývalými členy církve a řekl jsem, že musíme jet na misijní cestu. A oni řekli, rozhodně, pastore. A já jsem řekl, kam bychom měli jet? Oni řekli, můžeme jít do nějaké pěkné země, třeba Německo, Austrálie. Řekl jsem, ne, to není misijní cesta, to je turistický výlet. Pojďme na misijní cestu, pojďme na Kubu. A oni řekli, ale tam nemají teplé sprchy. Řekl jsem, to je v pořádku, to vás probudí, protože ve třetí kapitole zjevení se píše, že spíme. A duch proroctví říká, že církev spí. A Bible říká v Matoušově evangeliu 25, že církev spí. Takže vás to probudí. Řekli, ale to jídlo není bezpečné. Řekl jsem, tak nemusíte jíst, jen trochu zubnete, víte? Takže pojďme na Kubu. A modlili jsme se, kontaktovali je a rozhodli se, že pojedeme na tři místa, kde nejsou adventisté. Žádný člen. A rozhodli se dělat evangelizaci, křtít lidi a založit tři nové sbory. Udělali jsme tři skupiny. A v té skupině, asi hodinu cesty od Havany, jsem byl já a několik lidí. A skupina vzdálená 3,5 hodiny od Havany, to byl další člen církve. Byl starším sboru se skupinou a pak 7 hodin cesty od Havany, další starší se skupinou. A my se za to modlili, zháněli peníze a modlili se ještě víc a připravovali se a přišel den, kdy jsme vyrazili. Přijeli tam, vybalili si věci, vzali dodávky a šli na místa. A přijeli jsme tam ve středu ráno, připravili jsme se, ve čtvrtek večer jsme začali. Volali mi z týmu, který byl vzdálen 7 hodin a starší sboru je lékař, očař. Mi volal a panikařil. Kazateli, řekl jsem, ano. Kazateli, máme problém. Řekl jsem, udělali jste nějakou hloupost? On říká, ne. Přišla policie, zabavili nám knihy a řekli, že jestliže budeme evangelizovat, zatknou nás. Nechci jít na Kubě do vězení. Ptám se, chceš jít do vězení v Americe? On říká, ne, nechci jít do vězení, tečka, navíc na Kubě. Řekl jsem, no Bible říká, neboť víme, není to proto, že si myslíme, ne proto, že doufáme, ale proto, že víme, že všechny věci, kolik věcí napomáhá? A já jsem řekl, kdyby Josef nešel do vězení, nikdy by se nestal premiérem, pravděpodobně se staneš premiérem Kuby. Jdi do vězení.
On říká, kazateli, přestaň žertovat, já nechci do vězení. Řekl jsem, takže ty nechceš být premiérem? On říká, kazateli, to je vážné, nemůžu dělat evangelizaci. Na Kubě nás zavřou, představ si v komunistické zemi. Můžeme přijít a připojit se k vašemu týmu? Řekl jsem, ne, zůstaňte tam. Za to jsme se modlili. Plánovali jste tam sbor. Takže kazateli, co mám dělat? Řekl jsem, kolik jsi ochoten obětovat pro Boha? On řekl, všechno, vzdej se svobody. Všeho, kromě svobody, kazateli. Říkám, to je legrace, protože když řeknu, zdej se svého domu, řekneš všeho, kromě domu. Tak svého vzdělání, všeho, kromě vzdělání. Dá se mi, že se vzdáváme všeho, čeho se po nás nechce, abychom se vzdali. Ale když se po nás chce, abychom se vzdali té věci, cokoliv po vás chci, tak toho se nevzdáte. Nevím, jestli mi rozumíte. Ale říká všechno, kromě svobody. Řekl jsem dobře, dej mi svůj bankovní účet se všemi penězi. Jsi přece doktor. Všechny peníze, no tak kazateli, nejsi Bůh, dám je Bohu. Řekl jsem, dobře, dej je církvi, ale Bůh mě nežádal, abych je dal. Řekl jsem, dobře, tak se nevzdávej svobody, nevzdávej se peněz. Řekl jsem, dej církvi svůj dům. A on říká, my ten dům potřebujeme, dobře, co můžeš dát církvi? A on říká, no, cokoliv by Bůh žádal. Řekl jsem, to jsem právě udělal, ale ty nejsi Bůh, kazateli. Říkám, aha, dobře. Řekl jsem Boží služebník, pomohlo to? Řekl jsem, poslouchej, příteli. Je tak snadné chodit do sboru. Je to dokonce příjemné. Setkáváš se s lidmi. Je tak snadné dodržovat sobotu, tak jak ji chápeme my. Protože ji nevnímáme jako bohoslužbu. Jdeš do Boží přítomnosti. My jen chodíme zachovávat sobotu. Nepracuješ. Je tak snadné dělat všechny tyto věci, ale Bůh vás žádá o jeden krok výš, abyste ho milovali celým svým srdcem, celou svou myslí, celou svou silou, vším, co máte, vším, co jste. Absolutní, naprostý, plný, 100% závazek. Opravdu ho miluješ se vším všudy? Odpověděl ano. Řekl jsem, dobře, ale jak to dokážeš? Protože je snadné říct ano, víš? On miluje Ježíše. Jak to dokážeš? A on mlčel. A já se zeptal, jsi ještě naživu? Řekl ano, tak proč nemluvíš? On říká, no, je to těžké to skutečně udělat. Něco jiného je to říct a něco jiného je to udělat. Tak jsem řekl, můj bratře, modli se, aby ti Bůh pomohl zdát se. Protože Bůh, pozorně poslouchejte, přátelé, co říkám, nikdy nebude působit v tobě nebo skrze tebe, pokud se nevzdáš. Cokoliv odevzdáš, nad tím má Bůh kontrolu a může s tím pracovat. Cokoliv si ponecháš, Bůh nemá pod kontrolou. To máš pod kontrolou ty. Proto jsem řekl, modlete se, aby vám Bůh pomohl vzdát se, protože Bůh si vás nikdy nepoužije, dokud se nevzdáte. Bible říká, že pokud by zrno neodumřelo, nikdy nepřinese plody. Takže důvod, proč nepřinášíme ovoce, je ten, že neumíráme. A duch proroctví říká, že odevzdání, to je celoživotní každodenní proces. To znamená, že musíte zemřít kolikrát? To říká Pavel, denně umírám. Byl jsem ukřižován, už nežiji, Ježíš žije ve mně, má nad tím plnou kontrolu. Mrtví lidé nemají žádné plány, mrtví lidé nemají žádnou vůli, Ježíš mě ovládá. A život, který žijí, žije ve mně a já to dělám každý den. Nestačí to udělat, když se necháte pokřtít. O, byl jsi pokřtěn? Ano, před 37 lety. Úžasné. Byl jsi pokřtěn včera? Ne, nepotřebuji. Ale ano, musíš. Ne ve fyzickém smyslu, ale potřebuješ se odevzdat Ježíši. Kolik dní? Tak jsem řekl, příteli, musíš se odevzdat. Jinak nejsi adventista. Možná chodíš do sboru, ale nejsi adventista. Úplný adventista. Plně se odevzdat. Rozumíte mi? Pokud chceš být Kristovým následovníkem, Ježíš říká, kdo se nevzdá matky, otce, to je jednodušší, tchýně, bratra, sestry, kdo se nevzdá práce, svobody, čehokoliv, všeho, není hoden být mým učedníkem, protože kdyby Ježíš, sám Bůh, Ježíš, ten svatý, stvořitel, ten, který řekl, budiš světlo, bylo světlo. Ten, který říká, utiš se, šš, moře ho poslechlo. Ten, který do Adama vložil svůj život, svůj dech,
Ten, který rozdělil Rudé moře před Izraelem. Ten, před kterým se andělé přikrývají a zpívají svatý, svatý, svatý. Bůh sám přišel a vzdal se všeho. Doslova všeho. Vzal na sebe tvůj hřích a zemřel. Bůh zemřel za tebe. Kdo si myslí, že jsi, že Bůh za tebe zemřel? Jestliže Bůh zemřel za tebe, neměl bys být ochoten zemřít za Boha a považovat to za výsadu? A nejen to, že zemřel za tebe, chce ti dát věčnost. Víte, jak dlouhá je věčnost? Protože já ne. Věčnost. Jak za to můžete zaplatit? No, trochu se obětuji. Haló? Přemýšlej o jeho oběti. A tak jsem řekl svému příteli, ty si opravdu myslíš, že jsi adventista? Pak bys neměl mít problém se vzdát. Tak se modli, aby ti Bůh pomohl vzdát se. A pak se modli, aby ti Bůh dal způsob, jak na Kubě založit sbor. Zavolal mi o minutu a 15 vteřin později. Modlil jsem se, nic se nestalo. A jak dlouho ses modlil, říkám, já nevím. Řekl jsem, tak to ses nemodlil. On říká, modlil jsem se. Řekl jsem, ne, nemodlil. Kazateli, modlili jsme se spolu. Říkám, jak dlouho? Říká, nevím, tak si se nemodlil. On, proč to říkáš? Jednoduché, vysvětlím ti to. Když se postíš od jídla, 3 vteřiny, nevíš. Když se postíš 5 dní, věř mi, víš to. Pokud se modlíš 3 sekundy, nevíš. Když se budeš modlit 3 dny, věř mi, víš to. Řekl jsem, opravdu ses nemodlil, jen si plnil svou povinnost. Amen. Nic se nestalo. Přemýšlej o tom, jak Jákob popadne Boha a řekne, nenechám tě jít, vím, že jsi Bůh, můžeš mě zabít, nenechám tě odejít, dokud neodpovíš. Pomysli na učedníky v horní místnosti, 10 dní a 10 nocí, modlili jste se tak? Říká, chceš, abych se modlil tak vážně? Ano. Bereš vážně práci, bereš vážně školu, neměl bys brát vážně modlitbu? Chceš, aby Bůh byl vážný ohledně odpovědi, ale nechceš být vážný v žádosti? To nedává moc smysl, že? Tak jsem řekl, vrať se a modli se jako nikdy předtím. Modlitba na život a na smrt. A řekni, pane, odtud se nehnu. Půjdu do vězení, zemřu na Kubě, dej mi toto město. Co kdyby se takto modlil každý člen adventistů? Mladý, starý, na tom nezáleží. Dokážete si představit, co by Bůh udělal? A tak řekl, dobře, kazateli. Zavolal celý tým, začali se modlit v 7 večer, 8, 9, 10, 11, 1, 2 až do 2:30 ráno. A začali se opravdu vážně modlit a prosili, pane, opravdu chceme zvítězit nad tímto městem. A Satan bojuje, ale ty jsi vítěz. Ten, který je s námi, je větší než on. Rozumíte mi? A ráno mi volá, kazateli, mám dobré zprávy. Říkám, řekli ti, že můžeš dělat evangelizaci? Ne. Dostali jste dobré jídlo? Ne. Řekl jsem, a co tedy? A on říká, modlili jsme se až do 2:30 ráno a poprvé, já jsem 3. nebo 4. říká, generace adventistů, modlím se celý život, každý ráno, každý večer, před jídlem. Říká, poprvé v životě se modlím tak vážně. Je to šťastné nebo smutné? Co to je? Řekněte mi to, proč já nevím, mám se radovat nebo být smutný. Poprvé v mém životě, kdy jsem šťastný, že se tak modlil, ale zajímalo by mě, poprvé v životě? A řekl, kolem 2:30 jsme měli takový pocit pokoje, jako by tam byl Bůh. Báli jsme se otevřít oči, cítili jsme Boží přítomnost a věděli jsme na 100%, že je s námi. A pokud je s námi, nemáme důvod se bát. Kdo se může bát? Jaká vláda může být proti vám, když je Bůh s vámi? A on mi řekl, Bůh na mě silně zapůsobil, abych se vrátil na policii. Řekl jsem, Bůh ti žehnej, bratře, teď jsi adventista. Ráno šel na policii, mluví k policajtovi, a policista křičí, vypadni, jestli budeš dělat evangelizaci, zavřem tě do vězení. A pak policista říká, pojď dál. A on jde dovnitř. Policista zavře dveře, pustí rádio, nahlas, nahlas, hudbu, aby nikdo neslyšel, jak spolu mluví, protože všechno se nahrává. A pak mu policista pošeptá do ucha, máte Bibli pro mou ženu? Nikdy jsme doma neměli Bibli. A on říká, ano, mám.
Máte Bibli s obrázky pro mé děti? Ano, máme. Máte nějakou čokoládu? Moje děti nikdy v životě nejedly čokoládu. Máte pár čokolád? Ano, mám. Říká, ve 4 hodiny, až půjdu z práce, sejdeme se na rohu mezi ulicemi tou a tou. Dejte to do tašky, přikryjte to oblečením nebo papírem, aby nikdo neviděl, co je uvnitř, a já vám řeknu, co máte dělat. Nemůžete dělat evangelizaci ve veřejné budově, protože nemáte patřičné doklady. Ale v kostele evangelizaci dělat můžete. Pronajměte si kostel, jděte do jakéhokoliv kostela ve městě a nikdo se s vámi nebude hádat. A tak mi zavolal zpátky, kazateli, tohle se stalo, máš pravdu, všechny věci napomáhají. Řekl jsem, chvála pánu, bratře, když se začneš modlit a odevzdávat, Bůh začne pracovat. A pak se setkal s policajtem. A ten den byl pátek ráno. Ten den chodil z kostela do kostela. K baptistům, metodistům, luteránům, jakýmkoliv, anglikánům, do všech kostelů šel. A všichni řekli, ne. Tak mi zavolal zpátky. Myslel jsem, že mě pán vedl, ale řekl jsem, ty Izraeli. Jdeš na poušť na pár dní a chceš okurky z Egypta. Mysleli jste si, že vás Hospodin vede, ale jste u Rudého moře a nevíte. Řekl jsem, nezapomeňte, jak vás Bůh vedl v minulosti. Chápete? Co mám dělat? Jako ta žena u soudce. Se vracet do kostelu. Po druhé, po třetí, až je to přestane bavit, řeknou si, raději tomu chlapovi dáme kostel, protože on nepřestane. Říká, dobře, vrátil se. Když přišel do baptistického kostela, pastor říká, no když se zvrátil, tak s tebou udělám dohodu. Máme rozbitou střechu, potřebujeme 2 500 dolarů na opravu střechy. Ty peníze nemáme. Když zaplatíte opravu střechy, dovolíme vám dělat v našem kostele evangelizaci. Mluví se svou ženou, miláčku, kolik peněz nám zbylo? Ona říká, 2 500. Ale to jsou peníze na hotel a jídlo. Volá mi, kazateli, můžeš mi dát 2 500? Říkám, v žádném případě. Když se rozdělím o olej, nikdo z nás ho nemá dost. Modlete se, aby vám Bůh dal olej. On říká, to jsme udělali, ale žádné peníze nepřišly. Řekl jsem, Bůh vám nedá víc, dokud nebudete ochotni obětovat to, co máte. To, co máte, není požehnáno, protože se nevzdáváte. Mnoho lidí mělo jídlo a jen od kluka, který byl ochotný dát své jídlo, bylo požehnáno a rozmnoženo. Cokoliv si ponecháš, ztratíš. Cokoliv dáš, je požehnáno a rozmnoženo. Protože kdo si chce zachovat svůj život, ten o něj přijde. Kdo ho chce ztratit, ten ho zachrání. Řekl jsem, s Bohem si nemůžete hrát. Dej mi víc, protože co je moje, to je moje. Musíte se vzdát toho, co je vaše, pokud očekáváte požehnání. Nežádejte požehnání, když ho máte. Řekl jsem, dejte své peníze. Co budeme dnes večer jíst? Řekl jsem, nemusíte jíst, podívej se do zrcadla, já potřebuji jíst, ty ne. Řekl jsem, postíte se. Kazateli, přestaň žertovat, máme tým. Řekl jsem, taky se postí. Dej mu ty peníze. Kazateli, to nemůžu udělat. Řekl jsem, ano, můžeš. Jděte se modlit. Zpátky jako včera večer. Vraťte se k modlitbě. On říká, to si neděláš legraci. Ne. Vrátili se k modlitbě. Cítili, že se mají vzdát peněz a vzdát se jídla a hotelu. Zavolali baptistickému pastorovi a odevzali mu peníze. Té noci Bůh žádný zázrak neudělal. Spali v dodávce. Všichni. A nic nejedli. Ráno mi zavolal. Spali jsme v dodávce. Ptal jsem se, jak se cítíš? Řekl, unaveně, ale šťastně. A pak řekne své manželce, miláčku, tvoje kabelka je jako obchod. Však víte, dámská kabelka. Otevřeš ji a najdeš, co si přeješ. Je tam všechno. Říká, tvoje kabelka je jako obchod. Můžeš najít trochu peněz, abychom si mohli koupit trochu jídla, kousek chleba, protože mám opravdu hlad. Ona se podívá do peněženky a říká, miláčku, zapomněl si dát baptistickému faráři peníze za střechu. V peněžence je stále obálka z 2 500. On říká, a já zapomněl, zavolá baptistickému pastorovi, promiňte, zapomněl jsem vám dát peníze. Pastor říká, ale já ty peníze mám, dal jste mi je včera večer, mám je v ruce. Zavolá mi, kazateli, omylem si mi dal dalších 2 500. Říkám, takové omily nedělám, věř mi. Řekl jsem, anděl ti dal 2 500. Chvála pánu, amen. Říká své ženě, Hany, slyšel jsem ho nahlas, Bůh nám dal 2 500, pojďme jíst. Zaplatili hotel, zaplatili jídlo pro celý tým, utratili 300 dolarů. Najedli se.
Ten večer měli evangelizaci. Přišel baptistický pastor a 16 lidí. Druhý den přišel baptistický pastor a 150 nebo 160 lidí. Říká, kdo jsou ti lidé? Pastor říká, včera večer jsem si přišel ověřit, co učíte. Moc se mi to líbí. Tak jsem zavolal celý svůj sbor. On mi řekl, kazateli, teď už vím, že všechno, řekl jsem příteli, měl si to vědět vždycky, protože to říká Bible. Všechno napomáhá k dobrému. Bůh dovolil, abychom přišli o místo, které jsme si pronajali, protože Bůh chtěl, aby tento sbor přišel. Není to krásné? A tak říká, přišel celý baptistický sbor. Řekl jsem, chvála pánu. A pak říká, a včera večer jsme jedli. Řekl jsem, chvála pánu. A on říká, dneska večer jíme a spíme v hotelu. Řekl jsem, haleluja. A pak mi druhý den ráno zavolal. Říká, kazateli, tomu neuvěříš. Povídám, dobře, co je nového? A on říká, něco je divné. Včera jsme utratili 300 a pak jsme počítali peníze. Máme 2500. Řekl jsem to své ženě, tak to jsme museli mít 2800. A pak jsme zaplatili hotel a jídlo. Utratili jsme další 300 a pak jsme si spočítali a pořád máme 2500. Tak jsme svolali celý tým. Všichni jsme byli svědky. Spočítali jsme peníze a pak jsme zaplatili hotel a počítali znovu 2500. Peníze neubývají, kazateli. Řekl jsem, dej mi tou bálku. On říká, ne, musíš se modlit tak, jak jsem se modlil já. Každý večer dělali evangelizaci. Pokřtili spoustu lidí. Založili sbor. Když skončili, měli pořád 2500. Ten tým se vrátil úplně, naprosto proměněný. Řekl mi toto, kazateli, celý život jsem byl adventistou. Chodil do sboru, věřil této církvi, ale nikdy jsem se úplně neodevzdal. Vždycky jsem si nechával pro sebe to, co mi dává pocit bezpečí. A bál jsem se odevzdat. A když se odevzdám, co se mnou stane? A teď to chápu, protože jsem se miloval víc než Ježíše. A za druhé, věřil jsem sobě víc než Ježíši. Obávám se, že říkám, že mu důvěřuji, ale pochybuji, že se mu bojím důvěřovat. Takže se nikdy nevzdáme. A kazateli, poprvé v životě, kdy jsem byl připraven se vzdát a obětovat veškerou svou svobodu, peníze, spánek, jídlo, všechno, je to poprvé, kdy skutečně fyzicky zakouším Boží moc skutečným způsobem. Není to o Bohu? Teď jsem Boha viděl. Říká, jako olej, peníze neubývaly. Skončili jsme s evangelizací, pokřtili jsme lidi, založili jsme sbor, pronajali budovu, zaplatili jsme biblického pracovníka a stále máme 2500. Cítím se špatně, měli jsme si ten kostel koupit. Protože naše peníze se nestrácí. Řekl jsem, vystřelil si jen 3 šípy, bratře, měl si jich vystřelit 20. Chápete? On řekl, kazateli, Bůh je skutečný. Řekl jsem, ano. Jistě, že je skutečný. No, ale byla to jen teorie. Řekl jsem, ne, bratře, my Boha omezujeme. Bůh nemá žádná omezení. Náš nedostatek důvěry, naše sobectví, naše sebestřednost. Kvůli svému nedostatku lásky Boha před světem zkreslujeme. Jsme jak svět, milujeme sami sebe. Rozumíte? Proč jste sticha? Vrátil se. Předstoupil před sbor, vyprávěl příběh, ohnil, hořel, byl šavý. A pak říká, už nemohu být adventistou, jako jsem byl až do této chvíle. Musím se denně odevzdávat. Musím denně sloužit. Říká, kdo ze sboru se chce ke mně přidat? Chci založit další sbor v našem městě. Oni řekli, to je trošku těžké, protože je to velmi sekulární město. Říká, nic není těžké, my si to děláme sami. Bůh to dokáže. Založili další sbor. Jedna rodina. Právě teď mají v tom sboru téměř 100 členů. Jsou velmi živí. Co kdyby? Každý z vás. Neexistuje žádný rozdíl. Nikdo z nás to nedokáže. Nikdo z nás není lepší. Všichni jsme lidé. Ale Bůh to může udělat a udělá to. Když se plně, duch proroctví říká, poslouchejte, není žádná hranice. Znáte ten ostavec? Kdo ho zná? Neexistuje žádná hranice toho, co Bůh může udělat pro toho, kdo se plně odevzdá. Ve skutečnosti je tam ještě jeden odstavec. 7. svědectví, strana 32, myslím. Píše se tam.
pro toho, kdo se plně odevzdá, nic nezadržuje pro sebe, neomezená. Dokážete pochopit slovo neomezený? Žádná omezení? Neomezená nebeská moc je dána k dosažení nezměřitelných výsledků. Tyto výsledky a tato moc nám v církvi, v našich životech, v našich rodinách chybí. Proč? Velmi prosté. Začátek odstavce. Pro toho, kdo se plně odevzdá a nic si pro sebe nezadržuje. Vše je o Ježíši. Nespíváme o Ježíši? Nespíváme všeho vzdám se pro Ježíše? Věříte té písni? Nebo se vám líbí jen melodie? Rozumíte, co tím myslím, že? Pro duši, která se plně odevzdává, neexistuje žádné omezení. Bůh tě povolává. Ať si kdokoliv. Nezáleží na věku, na vzdělání. Ať si kdokoliv. Bůh tě povolává. I mě. A nás všechny. Abychom se denně, plně, úplně odevzdali. A když se necháte pokřtít, když se necháte, ups, zbývá 14 minut, to byl úvod ke kázání, kázání jsem ještě nezačal. Když se necháte pokřtít, je to dobré, ale máme takové smýšlení. Pokřtíme je, úžasné, to je vše. Máme oslavu, možná jídlo a to je všechno. Křtem ten příběh nekončí. Je to začátek. Když se vám narodí dítě, víte, že když se narodí, není to konec příběhu. Zdaleka je to začátek. Dítě musí být proměněno. Znáte barvy a vůně. Dítě se musí přebalit. Dítě musí být krméno, ošetřováno. Dítě třeba odříhnout. Dítě, víte, co tím myslím? Dítě musí růst. Proč se růst neděje v našich životech? V našich rodinách? V našich sborech? Protože nám chybí odevzdanost. A Bůh v nás, skrze nás, nemůže působit, pokud se nevzdáme. Do té míry, do jaké se odevzdáte, do té míry může Bůh působit. Čehokoliv se nevzdáte, nad tím Bůh nemá kontrolu. A Bůh vás vyzývá, abyste mu důvěřovali. Když za vás dal Ježíše, nedá vám v Ježíši všechny věci? Bůh vás žádá, abyste mu důvěřovali. To je tak sladké důvěřovat Ježíši. Důvěřovat mu. Ne sám sobě. Člověče, měli bychom začít kázání, ale už nemáme čas. Konkrétně si vzpomínám, když jsem byl na vysoké škole za komunismu, asi před 100 lety, byl jsem mladý. A vzpomínám si konkrétně, protože jsme měli školu v sobotu. A děkan si mě zavolal a říká, Pavle, ty jsi adventista. Řekl jsem, ano. V této zemi nevěříme v Boha. Řekl jsem, to je vaše škoda. A on říká, viděl jsi Boha. Řekl jsem, ano. Řekl, ty jsi blázen. Řekl jsem, ano. Řekl, nemůžeš mít Boha. Řekl jsem, můžu. Vyloučíme tě ze školy. Stichl jsem. Obvykle mám co říct, víte. Ale tentokrát jsem si říkal, jejda, doufám, že si dělá legraci. A on říká, vyloučíme tě takovým způsobem, že už se nikdy nezapíšeš do školy. No, v komunistické zemi, když jste měli vzdělání, tak jste měli dobrou práci, dobrý plat. Když jste neměli vzdělání, měli jste těžký život. Takže jsem si říkal, jejda, tady jde o mou budoucnost. Místo toho, abych měl pěkný plat, dobré postavení, inženýra, budu dělník. Víte? A tak jsem řekl, záleží na tom, že mám dobré známky? On říká, ne! A co když každý den zůstanu díl ve škole? Můžete udělat kompromis, takže nepřijdu v sobotu? Ne, vypadni. Pokud příští sobotu přijdeš, jsi ve hře. Pokud ne, jsi venku. Ups. Vyšel jsem ven a modlil se jako nikdy předtím. 2 dny jsem se modlil. Pane, prosím, zachraň mou školu. Pane Ježíši, prosím, vím, že mě máš rád. Vím, že jsi řekl, že o cokoliv budeme prosit ve jménu Ježíše.
A dokonce věřím. Používáme víru, abychom Boha zmanipulovali, aby udělal, o co prosíme. Víra neslouží k tomu, abychom manipulovali s Bohem. Pokud máš víru, je to abrakadabra. Když máte víru, Bůh nemá na výběr, musí udělat, co ho požádáte. Víra neslouží k tomu, abychom manipulovali s Boží vůli. Víra má manipulovat s vámi, abyste přijali Boží vůli, i když ji nerozumíte. Víra má změnit vás a ne změnit Boha. Je, abyste mu důvěřovali, ne aby on důvěřoval vám. Dokonce jsem se postil. Postím se každý den, ale nikdy ne déle než 4 hodiny. V ten den jsem se postil celý den. Byl to zázrak. Dokonce jsem se postil, protože půst používáme jako hladovku, aby Bůh slyšel náš hlas. Místo abychom půst používali k pročištění mysli, abychom slyšeli Boží hlas. A tak jsem použil půst a řekl jsem, pane, prosím, vyslyš můj hlas a zachraň mou školu. Nic se neděje. Po 2 dnech jsem byl zoufalý. Přicházím o svou školu. Když jsem šel na univerzitu, bylo tam 960 něco, 66, 67, 68, 900 něco, téměř 1000 uchazečů, o 10 doslova volných míst. A já jsem byl 4. mezi těmi 960. A bylo těžké se dostat na univerzitu. A teď o to všechno přicházím, kvůli čemu? Tak jsem se 2 dny modlil a Bůh mi neodpověděl. A tak jsem zavolal tatínkovi. Řekl jsem, tati, přicházím o školu. A on říká, proč? Protože chtějí, abych šel v sobotu. A on říká, a proč mi voláš? Řekni mi, co mám dělat. A on říká, ale to je tvoje rozhodnutí, ne moje. Říkám, ale já potřebuji pomoc, radu. A on říká, je to jednoduché, synu. Miluješ Ježíše? Řekl jsem, ano. Řekl, dobře, to je tvoje odpověď, ahoj. Zavolal jsem mu zpátky. Tati, neodpověděl si na moji otázku. On říká, ano, ty prostě neposloucháš. Řekl jsem, dobře, co si myslíš o škole a o sobotě a vzdělání a mé budoucnosti? Mám jít nebo zůstat doma a přijít o školu? On říká, synu, máš rád Ježíše? Říkám, ano. Jsi si jistý? Ano. Víc než cokoliv jiného? Ano. Víc než školu? Aha. Teď už vím, kam míříš, tati. Říká, musíš se rozhodnout. Co miluješ víc? Jestli máš radši Ježíše nebo školu. Říkám, no, miluji Ježíše víc, ale školy se vzdát nechci. On říká, jo, to si myslíš, že miluješ Ježíše víc, ale čeho se nechceš vzdát, to je vlastně to, co miluješ víc. Protože kdybys miloval Ježíše víc, neměl bys problém se toho vzdát. Už jsem neměl rád svého taťku. Řekl jsem, může být obojí, že miluji Ježíše a zároveň si nechám školu? On řekl, ne. Řekl jsem, proč ne? Bůh to může udělat. On říká, Bůh chce, aby se ho miloval celým svým srdcem. A možná se rozhodne, že ti tu školu nechá. Ale to je jeho rozhodnutí. Musíš být ochoten ztratit nejen školu, dokonce i život. Protože on pro tebe ztratil svůj život. Tak se rozhodni, synu, co je ve tvém životě na prvním místě. Jsi ochoten se plně oddat? Plně se odevzdat, plně zemřít sám sobě, tak nech Boha plně působit. A on mi řekl, to je důvod, proč naše sbory nemají žádnou moc. To je důvod, proč nemáme žádnou moc, protože chodíme do sboru a říkáme, že milujeme Ježíše, ale milujeme sami sebe. A on říká, synu, ty nejsi křesťan. Řekl jsem, ty jsi příliš drsný. On říká, no, je to na tobě, jak se rozhodneš. A pak mi řekl, nemodli se, aby Bůh zachránil tvé vzdělání. Modli se, aby Bůh použil tvé vzdělání ke své slávě. Vzdej se svého vzdělání a řekni, pane, jestli nechceš, abych chodil do školy, tak nechci chodit do školy. Dej mě tam, kde chceš, abych byl, protože cokoliv chceš ty, je lepší než to, co chci já. A jestli chceš, abych byl ve škole, nenech mě ve škole, abych měl dobrý život. Nech mě ve škole, abych byl světlem pro studenty a pro učitele. Ať moje škola slouží tobě. Ne mě. Uctí tebe, ne mě. Chápete mě? Takže řekl, odevzdej školu Bohu a požádej ho, aby se školou udělal to, co bude lepší pro jeho dílo, ne pro tvou budoucnost. Ať si ji Bůh použije, jak chce. Předej mu ji. Šel jsem se modlit. A chtěl jsem říct, že se vzdávám školy, ale byl jsem němý. Jako bych neměl sílu se jí vzdát. A nakonec jsem si řekl,
jaký jsem pokrytec. Lžu si, že miluji Boha, ale ve skutečnosti miluji školu. Tak jsem řekl, pane, odpusť mi, že jsem falešný křesťan. Odpusť mi, že tě nemiluji celým svým srdcem. A pane, nenávidím to, co řeknu dál, ale dávám ti svolení vzít mi školu. Udělej si, co chceš. Zapomeň na mě. Já se budu menšit a ty budeš růst. Použij mou školu tak, aby tě ctila a sloužila ti a ukázala těmto lidem, kteří tě neznají, že v nebi je Bůh, který je úžasný, všemocný a milosrdný. A ukaž těmto lidem, kdo jsi, aby měli šanci na spasení. Protože to je důležitější než moje škola. Ježíš zemřel, aby mě zachránil. Neměl bych být ochoten ztratit svou školu, abych je zachránil. Když jsem se modlil tuto modlitbu, okamžitě jsem věděl, že Bůh odpověděl. Ve skutečnosti jsem se předtím, když jsem se modlil za svou školu, neustále trápil. Nezáleží na tom, že jsem se modlil. Cítil jsem pořád tu tíhu. Když jsem se na modlitby odevzdal, všechno ze mě spadlo. A měl jsem pokoj. Vlastně jsem se přestal modlit a z nějakého důvodu jsem si začal zpívat. Měl jsem radost a nevěděl jsem, co Bůh udělá. Prostě jsem se o to nestaral. Dal jsem mu to a řekl jsem, je to tvoje, je to tvoje škola, dělej si, co chceš. A pak jsem šel do školy. Ve čtvrtek ráno a paní Raduová, sekretářka školy, říká, Pavle, prosím tě, prosím, ty jsi dobrý žák, prosím tě, nebuď fanatický, prosím tě, přijď v sobotu, jestli ne, bude to tvůj poslední den ve škole. Prosím, přijď, to je to, co uděláš, Pavle. Přijdeš a v duchu se pomodlíš. Tak uděláš kompromis a dostaneš Boha i školu. Já říkám, paní, když dneska trochu děláte kompromisy, zítra trochu, tak za chvíli nevíte, co je správné, co je špatné. Celý váš život je kompromis. Ti tři mladíci se mohli ohnout, aby si zavázali tkaničky, ale oni se postavili rovně. Měli páteř. Postavili se za svého Boha. A já se nestydím postavit se za svého Boha. A jestliže Bůh šel s nimi, Bůh šel, dovedete si to představit? Bůh s nimi kráčel uprostřed ohně a oheň se jich nedotkl. Dokážete si to představit, řekl jsem, co můj Bůh dokáže? On se mnou může projít školou. Ona říká, ty jsi přišel o rozum. Ona říká, ty ses úplně zbláznil. Neexistuje Bůh, který by tě mohl zachránit před komunistickou vládou. Řekl jsem, vy zřejmě neznáte mého Boha, paní, protože můj Bůh je opravdu velký. Ona říká, chci vidět, jaký Bůh vás může zachránit. To bylo ve čtvrtek. V pátek jdu do školy a ta paní za mnou přijde a je jako rumunská vlajka. Je žlutá, červená, víte. Říká mi, vy jste nemocná? Máte nějaký virus nebo co? Ona říká, Pavle, prosím tě, řekni mi pravdu. Já říkám, dobře, znáte Čaušesku? Říkám, prezident, diktátor. Řekl jsem, ano, jasně, znám ho. Každý ho zná. Ne, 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 jste přátelé? Vy a on spolu jíte? Řekl jsem, pff, kdo se s ním může zblížit? Ona říká, ty neznáš prezidenta? Říkám, ano, dívám se na něj v televizi. Ona říká, ne, jste kamarádi, přátelé. Řekl jsem, ne. Znáš lidi z jeho okolí? Řekl jsem, ne. Znáš lidi z vlády? Řekl jsem, ne. Prosím, řekni mi pravdu, řekl jsem. Paní, všechno, co vím o vládě, je celé pole růží před palácem. Když nemám peníze, abych koupil ženě květiny, jdu před vládu a utrhnu si jednu zadarmo. To je všechno, co o vládě vím. Říká, takže prezidenta neznáš? Ne. Říká, víš, co se dneska stalo? Ne, řekněte mi to. Prezident mluvil v 7:30 ráno v televizi a nařídil, řekl, musíme zachránit ekonomiku. Proto nařizuji, že počínaje dneškem zavřu v sobotu všechny školy v celé zemi. Ode dneška už nebude v sobotu otevřená žádná škola. A ušetříme tolik elektřiny, a ušetříme tolik. A řekla, dnes změnil zákon země. A je pátek. Kdyby ten zákon vyšel za týden, byl by zvenku. Řekla, Pavle, tvůj Bůh tě miluje. Řekl jsem, paní, nemáte pravdu. On mě miluje, ale ona říká, tvůj Bůh kvůli tobě změnil zákon. Řekl jsem, ne, když jsem ho prosil, aby ho změnil kvůli mě, ani neodpověděl. Když jsem ho prosil, aby ho změnil kvůli vám, odpověděl. Můj Bůh to udělal, aby upoutal vaši pozornost, takže víte, že existuje Bůh, který je naprosto mocný a když se mu odevzdáte, poctí vás. A jsem řekl, pro mě neudělal nic, než jsem se vzdal své školy.
když jsem byl ochotný nechat ho, aby ji použil, pak to udělal. Není to úžasné? Neexistuje žádné omezení. Žádný limit neexistuje. Dokážete pochopit ta slova? Neexistuje žádný limit? My omezujeme Boha. Ups, 0 minut a 40 sekund. Musím to dokončit. Můžu mluvit rychle a skončit? Bůh. Lidi, omlouvám se, ale tohle jsme nestihli. Právě jsme se přiblížili k názvu. Bůh vás volá k absolutnímu odevzdání. Ježíš přijde nesmírně brzy. Dříve, než si myslíte, je na cestě. Ježíš přichází, znovu přijde, přichází. A pokud se nevzdáte dnes, nevzdáte se ani zítra. Nikdy se nevzdáte. Vždycky si budete hledat výmluvy. Vždy budete otálet. A s kompromitovaným srdcem není nebe. Ježíš a Satan spolu nežijí v jednom bytě. Nemají společné srdce. Když jeden přijde dovnitř, druhý odejde. Bůh vás denně vyzývá k absolutnímu odevzdání. Zkuste to. Okuste a vyste, jak je dobrý. Rozhodněte se, že mu budete důvěřovat a jste ochotni čelit všemu, co se stane. A budete vědět, že to má pod kontrolou. A miluje vás láskou, kterou nikdy nepochopíte. A slíbil, že pokud ho budeš hledat jako prvního, ostatní věci, které slíbil, a můj Bůh nelže, ostatní věci budou zajištěny nad to, o čem sníš a modlíš se. Nedělejte to kvůli požehnání. Dělejte to proto, že milujete Ježíše. Jinak je celé naše náboženství jen souborem forem, souborem zvyků bez vztahu, bez lásky. Není nic příliš, čeho byste se vzdali pro toho, koho skutečně milujete. Pokud miluji svou manželku, není to miluji ti miláčku. Jsem připraven pro ní udělat cokoliv, včetně toho, že pro ní nebo pro své děti s radostí obětuji svůj život. Mám pravdu? Neexistuje žádná hranice, žádná oběť není příliš velká pro objekt něčí lásky. Říkáš, že miluješ Ježíše, miluj ho celým svým srdcem. A pak důvěřuj jeho zaslíbení. Protože jeho slib je jistější, než kdy pochopíš. Díky svému charakteru ho splní. Nad to, co si dokážeš představit. Ale Bůh nás všechny vyzývá k absolutnímu, úplnému, naprostému závazku bez výhrad. Celým srdcem, s radostí a vírou. Řeknete ano? Jste němi, jen asi 1% z vás. Byli byste ochotni říci, pane, dnes se vzdávám. Zítra ráno se vzdám znovu. A pak v sobotu, a pak v neděli, a pak v pondělí. A od této chvíle mi, pane, pomoz být tvůj. A pak to dělejte každý den. Odevzdejte se Bohu. Dejte svůj život, dejte svou rodinu, dejte svou školu, nebo svou práci, nebo cokoliv, co máte. Dejte mu to všechno a plně z něj udělejte prioritu, středobod, ohnisko celého svého života. Protože o tom je křesťanství. Není to o chození do sboru. Nechápejte mě špatně, do sboru bychom měli chodit. Ale do sboru chodili i farizeové. Nejde o to, co děláš, ale o to, koho miluješ. Protože pokud ho miluješ celým svým srdcem, pak uděláš všechno, co ti řekne. Když mě milujete, říká, budete mě poslouchat. Rozumíte mi? Když ho opravdu milujete, nebudou žádné připomínky. Tohle dělám, tamto nedělám. Žádné vyjednávání. Pak může pracovat. Pak budete svědky Boží moci tak, jak jste ji ještě nikdy neviděli. Amen? Kolik z vás se dnes večer odevzdá? Bůh vám žehnej. Vstaňme a společně se pomodleme. Věnujte jednu minutu, ne prorockou minutu, ale skutečnou minutu. Pomodlete se v duchu a řekněte, pane, odpusť mi, že se miluji víc než tebe. A stále si myslím, že tě miluji. A pak řekněte, pane, nyní se odevzdávám.
Lidskou silou to nedokážu, ale pomoz mi se odevzdat. Pomoz mi přijmout toto rozhodnutí a pak ve mně působ, Pane, pro tvou slávu. Modlete se tuto modlitbu a pak budu mít závěrečnou modlitbu. All to Jesus I surrender, all to Him I freely give. I will holy. Nebeský Otče, prosím, odpusť nám, že si myslíme, že tě milujeme, ale tolikrát váháme, rozmýšlíme se, zda se skutečně plně odevzdat a plně důvěřovat. Pomoz nám pochopit tvou oběť. Snažit se pochopit lásku, která přesahuje každé lidské chápání. Pomoz nám plně pohlédnout na kříž a více tě poznat, více tě milovat a více ti důvěřovat a odevzdat se. Pomoz nám, abychom se ti denně plně oddávali, aby se stal prioritou, středem, cílem, důvodem našeho života. Pomoz nám, abychom byli skutečně jako Ježíš. Pomoz nám, abychom tě milovali. Důvěřovali ti, zastupovali tě a dovolili ti, abys v nás a skrze nás působil. Pomoz nám to dělat každý den. Modlíme se v Ježíšově vzácném, mocném, milostivém jménu a děkujeme ti, že odpovídáš víc, než o co vůbec prosíme. Chválíme tě a milujeme tě, Pane. Amen. Bůh vám žehnej, přeji vám dobrou noc.